Zdravím vás, moji milí diváci, a vítám vás u mého nového videa. V dnešním videu si společně připravíme můj oblíbený a vynikající smetanový italský dezert, který já a moje rodina milujeme a věřím, že ho budete milovat i vy. A bude to právě panna cotta s výbornou ovocnou omáčkou. Z tohoto receptu se vám budou dělat boule za ušima. Já o tom jenom mluvím a už se mi na to zbíhají sliny v ústech. No a nebudeme tady dlouho žvanit, na to přece máme naše politiky. A pojďme si říct, co na tento výborný dezert budeme potřebovat. Jako základní surovinu na tento výborný dezert budeme potřebovat tuto 30% smetanu, nebo můžete použít i jinou. Dále budete potřebovat jeden vanilkový cukr, jednu želatinu v plácích, zhruba 50 gramů cukru krupice, jeden čerstvý vanilkový lusk. Wow. No a na tu výbornou ovocnou omáčku budeme potřebovat 300 gramů nějakého ovoce. Já tady mám borůvky, brusinky, jahody, švestky a maliny. Začneme tím, že si vezmeme menší kastrůlek, do kterého si přelijeme půl litru smetany. Teďka si můžeme rozříznout vanilkový lusk. A takhle z vanilkového lusku vyškrábneme ty semínka, které jsou uvnitř. Tak semínka si takhle přidáme ke smetaně. Přidáme i zbytky vanilkového lusku. Přidáme jeden vanilkový cukr a 3 lžíce cukru krupice. Teďka si přivedeme smetanu k mírnému varu. Tak mezi tím, než se nám smetana zahřeje, tak si vezmeme talíř s vodou a do vody si namočíme tyto 3 želatinové plátky. Tak smetana se nám zahřívá. Teďka si můžeme připravit nějaké misky nebo skleničky, ve kterých budeme servírovat naši panna cottu. Já tady mám připravené takovéto skleničky. Doporučuji vám trošičku si vzít oleje a lehce vnitřek skleniček potřít. Dávejte tam opravdu malinko toho oleje, ne že tam dáte 2 deci. Opravdu jenom fakt namastit si prsty a trošičku tu skleničku jenom tak vytřít, aby byla mastná. Pokud budete panna cottu servírovat přímo ve sklenicích, tak ji samozřejmě nemusíte vymazávat tukem, ale pokud ji budete vyklápět na talíř, tak je dobré to lehce vymazat. Panna cotta vám půjde pak krásně ze skleničky ven. Tak smetanu máme zahřátou a můžeme přidat takhle pěkně nabopnalou želatinu. Tak želatinu se smetanou přivedeme k varu, aby se nám želatina pěkně rozpustila. Tak ovoce si můžeme přendat do kastrůlku. Přidáme 3 lžíce cukru. A ovoce zahřejeme. Tak ovoce máme zahřáté. Nebudeme ho úplně vařit, aby nám drželo takhle pěkně tvar. Tak smetana nám začala mírně vařit. Můžeme si ji vypnout. Tak vyndáme si zbytky vanilkového lusku. Tak smetanu si promícháme a můžeme si ji nalít do připravených skleniček.
Tak skleničky nikdy neplníme až po okraj. Necháme si tam vždycky trošičku volného místa. Za chviličku se dovíte proč. Nyní si pana kotu dáme na 3 hodinky pořádně někam vychladit na studené místo, aby nám pořádně stuhla. Tak teďka si vezmeme nějaký menší kastrůlek. Vezmeme si naše prohřáté ovoce. Zhruba půlku ovoce si předáme vedle do kastrůlku. Tak vezmeme si tyčový mixer a polovinu toho předaného ovoce si rozmixujeme. Tak ovoce máme rozmixované. Nyní si vezmeme zase želatinu. Vyndáme si 2 plátky želatiny, které si opět namočíme do vody. Tak rozmixované ovoce si pomaličku přivedeme k varu. Tak rozmixované ovoce se nám začíná pomaličku vařit. Přidáme do něj nabobtnalou želatinu. Necháme rozpustit. Tak želatina se nám pěkně rozpustila. Můžeme vypnout. No a teďka si vezmeme to zahřáté, rozmixované ovoce a pojďte se mnou. Něco vám ukážu. Tak pana kota se nám parádně tady chladí. Vypadá, že už je pěkně stuhlá. A teďka takhle navrch si předáme to rozmixované ovoce s tou želatinou. Rozmixované ovoce, které nám zbylo, si přendáme do druhé poloviny, krásně promícháme, necháme trošičku zhousnout a ovocná omáčka bude mít krásně hustou konzistenci. Na chvíli tu omáčku výbornou vrazíme vychladit do ledničky. Pecka. Tak jdeme na to. Tak přátelé, naši pana kotu máme úplně dokonale vychlazenou. Myslím, že vypadá naprosto fantasticky. Krásně nám voní. Perfektně drží tvar. A nyní si ukážeme 2 způsoby, jak si ji můžeme naservírovat. Tak první a nejjednodušší způsob je, že si skleničku s pana kotou postavíte na talířek, třeba s ubrouskem, dáme lžičku, no a vezmeme si naši vychlazenou omáčku z ovoce a takhle navrch. Si přidáme ještě 2 lžičky. Navrch si píchneme kousíček máty a máme hotovo. No a ten druhý způsob je, že si vezmeme nějaký talíř, vezmeme si skleničku s pana kotou a skleničku takhle přiklopíme. Potom celý talíř se skleničkou otočíme a máme skoro hotovo.
panakotu si můžeme ještě trošičku dozdobit ovocem. Tak navrch přidáme kousíček máty. Máme hotovo. Tak přátelé, naší panakotu máme hotovou, jdeme ji ochutnat. Fantastická vůně té vanilky, té smetany a toho ovoce. Musím vám říct, že už se mi opravdu zbíhají sliny. Jdeme na to. Výborný. Nabereme si takhle s tou jahůdkou. Panakotu si vymácháme pořádně v té omáčce ovocné. A ochutnejte. Fantazie. Ten jemný smetanový vanilkový krém s tou ovocnou omáčkou je naprosto dokonalá kombinace. Přátelé, já vám doporučuji, abyste si tuto výtečnou panakotu určitě vyzkoušeli a napište mi, jak vám chutnalo. Oh la la, repepe, pecka, naprosto vynikající desert. Přátelé, pokud se vám dnešní video líbilo, tak dolů mi můžete hodit nějaký ten koment, anebo mi tam napište, jaké video byste chtěli vidět, nebo na jaké téma. Já vám děkuji za vaše lajky, sdílení a odběry. Pokud zmáčknete to červené tlačítko tady dole odebírat, tak se zdarma přihlásíte k odběru mého kanálu a pokaždé, když já vydám takhle exkluzivní recept nebo nějaké jiné video, tak vy ho uvidíte mezi prvními. Sledujte mě také na sociálních sítích. Já vám děkuji za vaši pozornost, těším se na vás u mého dalšího videa a mějte se moc fajn. Tohle je fakt žrádlo. Od teďka už na výborný desert nemusíte letět do restaurace.